máme golmany s číslem, které proslavil v historii hlavně Patrik Roa, tedy 33, takže ani jedna strana. Tretemen znovu u kotouče. Klavestad. A je to 1-0! On Klavestad nahazuje kotouč. Tady dojde teči a vlastně vlastní branka. Tretem Perlínem, který byl v téhle sezóně v norské lize, ale nepodařilo se naznačit. Jestli Matis Olymp ještě vylepšuje ten svůj norský rekord, ano. Určitě. Vanula pro Norsko. Teslovka pro Norsko. Předchozí uspěli a byl to Matis Olymp, který pálí teď. Ještě jednou, jestli je čistá střela, ano, čistá střela. Daud. Ještě jednou Daud, jeho backendový pokus a Britové. Backendem. Aukla nestačil starazit ty betony a Britové si zaslouží tuhle tu branku. Takže výborná. A před brankou v obrovské šanci Perlíny. No tahle euforu už máme v tým mnohem dříve. Britové teďka právě zda se čekají, jdou, jak se říká, bez louva. Perlíny. A tohle je skvělá šance a Britové vyrovnávají. Nahrávku a trefuje to na dvěrážečku Aukelanda, ten už vůbec neviděl nic, jenom za... Na sedmé mistrovství v řadě startuje Matias Tretenes a uspěl proti Benu Bouncovi. Pravému počká, naznačí, že půjde do forehandu, strhne to zpátky a nádherně backhandem pod horní tyčku. Teď člen první britské formace Scott Conway, další hráč Belfastu, vyrovnává. V podstatě nešel vůbec do žádnou potáku, bylo vidět, že celou dobu asi bude střílet, což potvrdilo se. A Michal Haga. A také si vychutnal bounce. Podíváme, už to udělal jednou při nájezdu dopředu, hodil si ho na zpátek a vrátil se ho zpátky. Ale pokud teď nedá, bude slavit soupeř. A je to tak, Norsko